Máš skutečně toho víš, jak hlubo se si selhal. Zničíme Gotham. Každá legenda má svůj konec. Já pořád věřím v Batmana. Nastal čas. Batman se musí vrátit. Vyhlásit zlu válku. Ty jsi přišel zemřít se svým gestem. Proto, aby tě zastavil. Asi jsme oba blázni. Temný rytíř povstal. V neděli večer na Nova Syn.